Tak vím. A má business školu. Chceš vidět certifikát? A co jako? Chceš vidět certifikát? A co to má společného s tím? Proč se nervuješ? Co to má společného s tím? Že vím, jakou školu mám. Co to má společného s tím? Co to má společného s tím, co tady řešíme? Všechno krátce, jo. S tím, že jste sobecký a nemyslíte vůbec na nikoho v okolí. Sobecký. Sobecký, no. To znamená sobecký? Vím, co znamená sobecký. Co znamená sobecký? To, že tady nespí půlka kamení, to znamená sobecký. Kamení? Nevíte, na jaký čtvrti bydlíte? Já tady nebydlím. Tak si uvědomte, v jaký čtvrti jste. A co jako? Jak co jako? Co jako vám patří? Ty lidi nemají právo spát? Nebo co mi chcete říct? Někdo si stěžoval nebo co? Nebo myslíte si, že jsme přijeli jen tak? Blbý nálasen.